Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na podzimním koncertu Plzeňského orchestrálního sdružení zde v sále Plzeňské vodárny, které hned v úvodu děkujeme za přízeň, kterou našemu orchestru poskytuje. Stalo se již tradicí, že Plzeňské orchestrální sdružení zde vystupuje dvakrát v roce, v jarním a podzimním termínu, tedy při vítání jara a počátku adventu. Rád bych se ale za orchestr pochlubil letošním koncertem na počátku října, úspěšným koncertem Mariánských lázní v rámci kongresu České společnosti pro hypertenzi. Myslím si, že tento koncert patřil lepším stránkám v historii našeho orchestra. V úvodu dnešního večera zazní orchestrální kvartet F-dur Karla Stamice. Karel Stamic, starší syn slavného českého skladatele Jana Václava Stamice, se narodil 7. května 1745 a celý svůj život prožil v cizině. Napsal 31 symfonií a více než 60 koncertů. Z této bohaté tvorby dnes uslyšíme kvartet F-dur. Má tyto části: Allegro assai, Andante ma allegretto a Presto assai. Plzeňské orchestrální sdružení řídí dirigent Ivo Pavelka. Dámy a pánové, přeji vám příjemný večer. Thank you.
narodil 23. února 1685 v Hale. Syn lékaře. Nejprve rodem Hale studuje práva, ale potom hudbu. Stává se čembalistou v opeře v Hamburgu. Sem spadají i počátky jeho operní tvorby. Od roku 1727 podniká rozsáhlé studijní pobyty v Itálii a od roku 1712 se trvale usazuje v Londýně. Je dokonce považován za anglického národního skladatele. Je autorem oper, oratorií, ale i instrumentální a orchestrální tvorby. Encyklopedii pod jeho jménem je uvedeno vrcholný zjev pozdního baroka, kosmopolitní a syntetická skladatelská osobnost. V podání našeho orchestru zazní koncerto Grosso opus 6. Má tyto části. A tempo giusto, allegro, adagio, allegro a allegro. Sola hrají koncertní mistr Pavla Bohatá a Venda Smitková housle, Václav Hofmeister violončelo, Ivo Pavelka čembalo. Příjemný poslech. Thank you.
mistr, učitel hudby, ale také dirigent. Anton Stěpanovič Arenský. Žil v letech 1861 až 1906. Z jeho bohaté tvorby si náš orchestr vybral variace na Čajkovského téma. A já pozvu Stylu Maroku, aby se opět ujal takto thank you.
Thank you.
Josef Such, český skladatel, houslista, pedagog. Spolu s Vítězslavem Novákem patřil k nejvýraznějším představitelům Dvořákovy kompoziční školy a jedním ze zakladatelů české hudební moderny. Suk je rovněž zakladatelem českého kvarteta. Jako druhý houslista absolvoval s tímto tělesem 4000 koncertů. Pedagogicky působil na pražské konzervatoři, k jeho žákům mimo jiné patřil Jaroslav Ježek, Pavel Bořkovec i Bohuslav Martin. Skladatelské dílo Josefa Suka není až tak rozsáhlé, ale má jedinečné rysy. Připomeňme symfonie Azrael, Praga, Melodram, Rebus a Maulen. Jako perličku uvedu zisk stříbrné olympijské medaile na letních olympijských hrách v Los Angeles v roce 1932 za pochod v nový život. Tehdy se na olympiádách ještě vyznával antický kult a soutěžilo se jak ve sportovních disciplínách, tak i v umění. A nutno říct, že získal stříbrnou medaili, když zlatá se v těchto disciplínách neudělovala. My si dnes poslechneme serenádu pro smyčcové nástroje S-dur opus 6. Skladba prý vznikla z podnětu skladatelova učitele Antonína Dvořáka, který jej vedl k projasnění kompoziční práce. Nechte těch svých velkolepostí v mol, říkával prý Dvořák. Není též tajemstvím, že se v této skladbě projevil i Sukův rodící se cit Dvořákově dceři Otýlii, která se pak stala jeho ženou. Serenáda S-dur v jistých letech zaznívala ve štědrovečerním vysílání České televize a tak se stala i jistým symbolem Vánoc. V dnešním večeru tato skladba vyplní druhou polovinu koncertu. A tak i já si dovolím vám i orchestru popřát příjemné vánoční svátky a hodně zdraví, štěstí a hudby v roce 2015. Thank you.
Thank you.
Teď se těšíme s vámi na shledanou v roce 2015.